Tak toto je to nebe. Lidé se modlí věčně na svých klečící kolenech. Na svých vetchých kolenech. Oči v sloup obrací. Jsem tam další tvar. Na kříži. Jsem tam jiný tvar. Schlá krev. Modré plochy. Modré záblesky. Záblesk naděje. Pramen se objeví. Tak toto je to nebe. Hlava se točí. Hlava nevnímá. Se točí.